Litoměřická základní škola na Valech existuje už 70 let a to si pochopitelně vyžádalo oslavu. Proběhla v pátek 12. května před školou a také přímo ve škole. Žáci, absolventi, učitelé i rodiče se mohli do školy podívat nebo se zabavit v některé z připravených tvořivých dílniček. Nechyběl ani skákací hrad, občerstvení a výstava fotografií z historie školy. Venku je 6 dílniček, soutěží, které jsou spíš pro menší děti. Ve škole potom je kavárnička a dalších 6 soutěží, 6 dílen, které jsou pro žáky starší a samozřejmě i pro rodiče, absolventy a pro všechny návštěvníky. Řekl bych, že třeba 150 lidí už školou prošlo. Máme hrozně velkou radost, že nám vyšlo počasí, báli jsme se, ale je příjemně. Slavit dorazil i místostarosta Litoměřic a zároveň absolvent základní školy na Valech Petr Panaš. Vždycky, když sem přijdu, tak mi to tu malinko připadá, jako když jsem sem chodil já. Samozřejmě je to ten pocit na těch chodbách, v momentě, kdy člověk přijde do tříd a vidí tam interaktivní tabule a tak dále, tak je vidět, že k tomu posunu samozřejmě dochází a škola drží trend a krok s moderní dobou, což je také dobře. Moje vzpomínky tady na tu školu jsou spojený zejména s dramatickým kroužkem paní učitelky Dismanové, který jsem absolvoval vlastně od 3. třídy až do té 6., kdy jsem odcházel, a bylo to strašně moc fajn. Aktuálně má základní škola na Valech 420 žáků v 19 třídách a také celou řadu plánů do budoucna. Máme radost, v létě proběhne rekonstrukce prostoru šaten, vznikne nám tam taková relaxační místnost, potom připravujeme rekonstrukci 3 učeben, 2 jazykových a 1 přírodovědné. Příští rok bude pro základní školu na Valech ve znamení mezinárodních setkání. Podařilo se totiž navázat spolupráci se školami v Holandsku a Švédsku. Základní škola na Valech si od toho slibuje hlavně velmi přínosné výměnné pobyty dětí. Vítězem 15. ročníku Žernoseckého koštu se podle hodnocení 6členné poroty v čele s vinařem Františkem Kupsou stalo chardonnay ročník 2022 z místního vinařství Hrabkovský. Dalších 6 malovinařů z mikroregionu Porta Bohemika získalo čestná uznání. Vzorky všech účastníků přehlídky koštovali v předstihu nejen odborníci, ale potom i návštěvníci sobotní výstavy v kulturním domě ve Velkých Žernosekách. Na výběr měli z 85 vzorků od 11 malovinařů. Těžko by se hledalo víno s nějakou vadou nebo s chorobou. Na výsledkem je to, že šampionem je odrůda Chardonnay, tedy tradiční odrůda těchto končin. A je to od firmy, pokud to mohu takhle říct, naplno víno Hrabkovský a věřím, že i ostatní vína od nich jsou velmi pěkná a podařená. Nicméně i ostatní vinaři přivezli velmi zajímavá, příjemně pitelná vína. Ty vlastně máme jako krásnou ukázku, jak ta sezona jako postupuje, to jsou vyřezané tažně z minulého roku, ryzinku rýnského, a vidíme, jak nám ta jeva krásně praší a velmi podobně to vypadá už jako na vinicích. Vždycky se vinař bojí jako těch ledových možů, doufáme, že letos nás nepostihnou. Letošní Žernosecký košt se navzdory proměnlivému počasí vydařil a veselo bylo nejen v kulturním domě, ale také v jeho bezprostředním okolí, kde až do večerních hodin hrála kapela Kamna. Dopravu jako obvykle zajišťoval výletní vláček a labský přívoz. Další vinařská akce už se ve Velkých Žernosekách připravuje. V letošním roce Žernosecký vinobraní se uskuteční 23. září, v sobotu bude od 10 hodin do půlnoci. Bude vystupovat kapela, kterou nejspíš všichni znají, kapela Pekař. Podrobnosti k žernoseckému vinobraní včas najdete na facebookové stránce obce a také na www.velkepomlčkažernoseky.cz. V Parku Inspirace se v sobotu 13. května konal rodinný den, místo, kde na ploše 2 hektarů najdete více než 100 zahradních a stavebních materiálů, nabídlo na několik hodin spoustu zábavy, soutěží a atrakcí pro děti. V příjemném prostředí udržovaného parku a japonské zahrady lidé mohli shlédnout divadelní představení, dát si něco dobrého nebo si vyrobit dekoraci z ovčího rouna. Nechyběl ani malý jarmark lokálních produktů. Lidé mohli ochutnat domácí uzeniny nebo sýry a zakoupit si třeba med nebo kávu. Dneska jsme připravili rodinný den, z čehož vyplývá, že to je den pro rodiny s dětmi. Máme tady program od 10 hodin do 16 odpoledních, s tím, že vlastně hlavním programem je rodinná hra, kde na různých stanovištích se vlastně odpovídá na různé úkoly. Jsou tam bonusové otázky, zábavné hry pro děti, ale i pro dospělé. A každý vlastně, kdo tu naší hru projde, splní ty úkoly, tak si může potom vybrat v našem infocentru malý dáreček. Park Inspirace je otevřený každý den, včetně víkendů a státních svátků, takže sem můžete vyrazit i jen tak a bez doprovodného programu. Toho se v sobotu 13. května s velkým nadšením zúčastnili stovky lidí. Na ústeckém Kostelním náměstí proběhl minulou sobotu už 11. ročník ústeckého pivního jarmarku malých a rodinných pivovarů. Ochutnat nejen pivní speciality přišly stovky lidí. Návštěvníci můžou vybírat z nabídky 26 pivovarů z celé České republiky a ze 2 pivovarů z Německa. Každý pivovar má v průměru v nabídce 4-5 piv, takže určitě návštěvníci můžou ochutnat ze široké nabídky minimálně 100 druhů piv. Jsou to piva spodně kvašená, svrchně kvašená, pšeničná a podobně. Pivní jarmark je pojat jako akce pro celou rodinu, a tak kromě pivních ochutnávek byl na 2 scénách připraven také bohatý program pro malé i velké návštěvníky. Děti si užily divadla, interaktivní hry, malování na obličeji a další atrakce a dospěláky zase pobavily kapely Doubravanka, Petr Liftner s kapelou Vildačok, The Boom a další. Návštěvníci si odpoledne s lahodným mokem a hudbou užívali. Ochutnala jsem, měla jsem od Rychty piva, ty jsou skvělý, prostě na ty jsem zvyklá tady z Ústí. Pak jsem měla Jeníka Sudolského a teď mám tady Rampušáka. Na ústeckém pivním jarmarku se každoročně také soutěží, a tak si nejlepší pivovary odnesly hodnotné ceny. Nejdřív proběhne vyhlášení pivo Ústeckého kraje, které pořádá zahrada Čech ve spolupráci s krajským úřadem. A potom proběhne vyhlášení vítězů degustační soutěže o pivní más ústeckého pivního jarmarku, kterou pořádáme my, a samozřejmě jako celý jarmark za pomoci města Ústí nad Labem, obchodního centra Fórum a dalších partnerů. V soutěži pivo Ústeckého kraje odborná porota nakonec v kategorii světlé výčepní pivo vybrala jako nejlepší ústeckou desítku od pivovaru na Rychtě. Biskupský pivovar u sv. Štěpána z Litoměřic zabodoval hned ve 2 kategoriích, český světlý ležák a silné tmavé pivo. Nejvyšší příčku v kategorii tmavých ležáků obsadil Varnsdorfský kocour. První místo v kategorii pšeničných piv obsadila ústecká rychtářka od pivovaru na Rychtě a vítězem American Pale Ale se stal úštěcký rytíř z pivovaru Úštěk. Ceny si odnesly ještě pivovar Hák, Podřibský pivovar a mini pivovar Most. Den, kdy se vzdává pocta matkám a mateřství, to je Den matek. Slaví se v různé dny na mnoha místech po celém světě. V Česku se oslavuje vždy 2. květnovou neděli a letošní svátek matek vyšel na 14. května. Právě v tento den uspořádal dětský sbor Chorea pueri ustensis v muzeu města Ústí nad Labem koncert pro všechny maminky, tetičky, babičky a chybět nemohli ani tatínkové a dědečkové. Dneska jsme měli ten program takový pestrý, poměrně využili jsme nejenom maminkovské písničky, ale v podstatě celý program, který jsme chystali teďkon od ledna až do května. Zazněly tady písničky, které jsme zpívali na soutěžích, jak v Litoměřicích, tak v Praze, takže, protože tam s námi rodiče nebyli, tak aby měli možnost je slyšet taky. Dětský sbor Chorea pueri ustensis vznikl v roce 2009 a je určen pro všechny děti od 3 do 18 let. Chorea pueri ustensis každoročně pořádá také soustředění a hudební tábory, kde se děti mohou více poznat a navázat přátelství. Sbor rád přivítá ve svých řadách nové zpěváčky či muzikanty, hrající na jakýkoliv hudební nástroj. Je tady skvělá atmosféra, jsou tady skvělí vedoucí a i když jezdíme na soutěže, tak všechno je vlastně super, je tady super kolektiv, jsou tady super lidi a je to tady vlastně zábavný, že to není takový prostě ve stylu pokazíš to, letíš, je to prostě fakt jako takový super kamarádský. Nejvíc mě bavila písnička Trampoty s mámou, což bavil asi celý sbor. Je to naše oblíbená písnička. Většinou je to opravdu pohoda, ale když potom už je takhle před nějakým tou větší akcí nebo soutěží, tak pak už přeci jenom ten drill tam přijít musí, ale snažím se, aby to ty děti hlavně bavilo a aby si to užívali. Koncert ke Dni matek byl uspořádán za podpory Ústeckého kraje a muzea města Ústí nad Labem. Více informací o sboru, jeho akcích a náboru najdete na webových stránkách nebo na oficiálním Facebooku. Pro regionální televizi Ústecko Renáta Filipy. Dojemný příběh o milé, krásné dívce, která i přes intriky zlé macechy a sester skončila na královském plese, získala si srdce prince a stala se jeho ženou, to je Popelka. Poslední dílo krále valčíků Johana Strause mladšího a zároveň jediný jeho balet uvádí Severočeské divadlo v neděli 21. května od 17 hodin a v úterý 23. května od 19 hodin. Jedna z českých nejkrásnějších oper z pera Antonína Dvořáka Rusalka opět na prknech Severočeského divadla. V hlavních rolích uvidíte Daniela Hůlku jako vodníka, Michaelu Katrákovou jako Rusalku a Jakuba Pustinu jako prince. Rusalku můžete shlédnout ve středu 24. května od 19 hodin. Jedno z nejhranějších děl pařížské operety to je představení Mamzel Nituš. Dvojí život člověka, pohybujícího se v klášteře i v šantánu, přináší řadu komických situací postavených na kontrastu obou prostředí. Slečnu Netykavku uvádí Severočeské divadlo v neděli 28. května od 17 hodin. Páteční podvečer 19. května se centrum Litoměřic a jeho nejbližší okolí promění v pestrý festival vernisáží, tvůrčích dílen, hudebních a divadelních představení a komentovaných prohlídek, které pro návštěvníky připravilo 10 místních kulturních institucí a spolků. Začne totiž další muzejní noc v Litoměřicích. Severočeská galerie výtvarného umění, galerie marionet a Sváťovo divadlo, oblastní muzeum, knihovna Karla Hynka Máchy, Gotické dvojče, muzeum Křišťálový dotek, věž Kalich, čajovna Hóra, Fair Café. Zde všude bude čekat zajímavý program pro všechny generace. Pro ty, kteří zaspali, tedy především pro děti a jejich rodiče, je již tradičně připravena i speciální nabídka v sobotu dopoledne. Muzejní noc v Litoměřicích proběhne v pátek od 17 do 22 hodin, v sobotu pak od 10 do 12 hodin.